Exato, era ele beat. Tak jsme se vydali z Polanty zpátky směrem ke Krabi, konkrétně na pláž Auna, kde budeme asi další dvě noci a nebudeme dělat asi víceméně nic. Budeme doopalovat tady naše krásná dílka a pojedeme se podívat po tom dračí lodí na Riley Beach, která je moc krásná a doufám, že se tady bude dát lítat s dronem. Kouká tady jak blázen, tak doufám, že to bude. Ostrov Pipi jsme přeskočili, když je tam prej spousta věcí k vidění, ale za nás to nemá moc smysl, protože ty přesuny jsou docela dlouhý a je to taková skoro až ztráta času a na tom Pipi je údajně jenom vyhlídka a takovej hezký záliv, no. Takže to jsme vynechali a nás docela tlačí čas, protože máme do Chiang Mai potom na sever Thajska už koupený lístky na vlak, respektive z Chiang Mai do Bangkoku, takže se musíme taky přesunout tam. Chtěli bychom tam taky chvíli být. Takže nestrácíme čas tady na jihu a jedeme bomby. A pokud jedete z Polanty na Phuket, že se takhle týkají dvě lodi na moři, a vy si budete přeskakovat z jedné do druhé. Tak v Anangu už jsme teda sice byli, ale vyhodili nás docela dost severněji, než co jsme byli předtím, tak aspoň nejsme na stejném místě. A jdeme hledat ubytko. Nakrájený chlazený ovoce ze stánku, 20 a 20 bátů, což je 14 a 14 korun, pecka. Lepší než ocásky. Pro upřesnění, nevím, jestli jsme to točili, ale ocásky jsou chicken tails napíchnutý na špejly a co přesně to bylo, teda netušíme, ale šárce se navaluje, jenom se to řekne. Čupalo chicken to. Tails. A já si myslím, že to byly biskupy. Ale snědli jsme to. Pěkně. A ten ananas je teda tak neskutečně sladký, až to je nechutný. A taky tam cítím trošku kokosu, nevím, jestli tam leju mlíko kokosový nebo něco. Ale má to prostě trošku chuť po kokosu. Hello. Yes. We need room. Do you have air condition? Yes. And how much for a room? How much do you want there? 500-600 baht. Do you have something? Give for me more a little bit. I'm 700 baht. We have 600 is with sea view. We keep for you with the sea view. It's for that one 700 baht. Each one. We don't need the sea view. We don't need sea view. We just need night you want stay, yeah? Two nights. Twin bed. Pardon? Sorry. Twin bed or big bed? Twin bed, okay, ma? Twin bed. Twin bed, okay. That's okay. Can we see it first? Yes, okay. Twin bed, huh? Prošli jsme pár hostelů a nakonec jsme vybrali jeden takový sympatický starší tajky, která sice umí anglicky, ale šlape si na jazyk, takže si moc nerozumíme. Ale ve všem strašně pomohla. Ale je hrozně ochotná a příjemná. 600 bátů na noc. Po trošce smlouvání. Máme sice oddělený postel, ale konečně se vyspím. A je tam klimoška, je to čistý, je to vonavý, koupelna, ručníky, všechno, co člověk potřebuje. A rovnou jsme si u ní koupili i Four Islands nazíček a ještě o stovku let nic, než co nám kde nabízeli, jako takže... Ono to tady asi moc nebude takhle vidět, ale z balkonu máme takovýhle hezký výhled. Myslím něco koupit k jídlu, nějaký ovoce.
jsem chtěla, že si nemyslíme ty dráty, víš, ale to začíná. Tukáme. A pro dnešek všechno. Zase zítra, čau.